výjimečné soukromí a výjimečně kvalitní dům. Vítejte v Malči. Božský klid, žádný přímý soused, velký pozemek, před domem přes 1000 metrů v mírném jižním svahu, za domem přes 1000 metrů s přechodem do volné krajiny. Díky vyvýšené poloze moc pěkný výhled, něco jako můj dům, můj hrad nad rybníčkem a kapličkou na návsi. Nyní čerstvě skoloudovaná novostavba luxusního rodinného domu s velice kvalitními materiály. Lepené dřevěné podlahy, včetně obložení schodiště, kuchyň se značkovými spotřebiči, tepelné čerpadlo a podlahové topení, v oknech izolační trojskla, obklad a terasa ze sibiřského modřínu a kamenná opěrná zítka. V domě ještě nikdo nebydlel, vše je nové a neopotřebované. Jmenuji se David Kala a zvu vás na prohlídku.